Srdečně vás všechny zdravím. I tentokrát jsme pro vás připravili krajský magazín. Nezvykle se ale budeme věnovat pouze jednomu tématu. A tím bude udělování poct hejtmana. Přeji příjemnou podívanou. Pro severočeský region toho udělali mnoho, a to se vší skromností a pokorou, aniž by za to požadovali něco na oplátku. Bez povšimnutí ale jejich činy nezůstanou. Liberecký kraj těmto významným osobnostem vzdal hold prostřednictvím takzvaných poct hejtmana. Ty ceny se poprvé udělovaly v roce 2004 za pana hejtmana Petra Skokana. Od té doby je to každoroční rituál, skvělý večer. A myslím, že i v té dnešní neúplně lehké době jsou ty skvělé osudy lidí, kteří budou oceněni dobrou příležitostí si připomenout, že toho dobrého je přece jenom víc než toho zlého. V posledních 9 letech může kandidáty na toto ocenění nominovat veřejnost. Letos se o poctu hejtmana ucházelo 26 osobností. Nakonec je obdrželo 8 z nich. Jedna dostala ocenění in memoriam. K nominovaní bývají ze všech oblastí lidského života, od sportu přes kulturu až po vědu. Dnešní ocenění jsou nejenom ze všech oblastí života, ale také ze všech možných částí našeho kraje. Za celoživotní přínos v oblasti dopravního inženýrství a vysokoškolského vzdělávání v oboru dopravy získal hejtmanský dukát Petr Mos. Vidím to jako symbol spíš pro ocenění celého týmu, který se mnou spolupracuje, a vůbec si to nepřivlastňuji jenom za sebe. Samozřejmě chtěl bych, aby Liberec měl radost i z těch děl, které tvoříme, jako je třeba teď nemocnice nová. Centrum urgentní medicíny je jen dalším zářezem v jeho už tak bohaté kariéře. Mým největším projektem je asi projekt Fakulty dopravní. Když se rozdělilo Česko-Slovensko, tak výuka vysokoškolská v dopravě zůstala v Žilině a já jsem dostal za úkol vytvořit program pro novou fakultu ČVUT. A tam příští rok bude oslavovat už 30 let existence, tak to pokládám za jeden z největších projektů, které jsme dělali. Svými rozsáhlými úspěchy se může chlubit také Vladimír Valenta, kterého hejtman ocenil za mimořádný přínos v oblasti veřejného zdraví a zdravotní politiky. Vnímám to samozřejmě velmi krásně, protože to je završení velmi pěkné mý profesionální kariéry. Já jsem vlastně v loňském roce odešel do důchodu. Je to něco, co člověk takto vnímá, přestože jako na začátku s ničím takovým samozřejmě nepočítal, když jsem začínal v roce 1982 svoji kariéru u hygienika, takže mě to určitě potěšilo. K práci v hygieně se dostal díky povinné vojenské službě. Tehdy si k němu pro radu chodili ti nejvýše postavení generálové a možná toho prý i přimělo v této kariéře pokračovat. Poctu hejtmana letos sice obdrželo 8 osobností, cen ale bylo pouze 7. Dva z oceněných tvořili manželský pár. Marii a Petra Truncovi porota odměnila za celoživotní přínos v oblasti pedagogické činnosti a hudby. Můžeme říct, že to je pro nás veliká radost, protože jsme zachránili chráněnou památku kulturní, které ještě před 2 lety hrozilo zborcení. Manželům se povedlo obnovit strop a střešní krytinu v kostele mistra Jana Husa v České Lípě. Není to naše zásluha, nás dvou, ale musíme velice poděkovat všem, kteří nám finančně přispěli na to. To je Liberecký kraj, který nám loni i letos přispěl částkou 650 tisíc. Musíme poděkovat i těm drobným dárcům, kteří dávají příspěvek na veřejnou sbírku, kterou jsme vyhlásili. Z té částky jsme uhradili 150 tisíc. Nás na tom baví to, že přístupňujeme ten kostel veřejnosti, která o tom zakopaném pokladu 90 roků neví, protože ten kostel je svým způsobem unikát. Musím říct, že kdokoliv z muzikantů tam přišel si zahrát, tak si tam chce zahrát znova. Jedna z osobností byla na letošních poctách hejtmana oceňována in memoriam. Po 43 letech od své smrti se uznání dostalo také Miloslavu Štěpánkovi. Ten se zasadil o přínos v oblasti letecké meteorologie. Ocenění za Miloslava Štěpánka převzal jeho syn, který sebou na slavnostní událost přivedl i vnuka. Ten je na svého pradědu velmi pyšný. Mimo to, že byl výborný letec a meteorolog, tak uměl spoustu světových jazyků.
měl zájem se rozvíjet, pomáhat ostatním a vzdělávat se. A to je jedna z mnoha hodnot, kterou jsem si od něj vzal. Porota letos poctou hejtmana ocenila ještě tři další osobnosti. Jan Luštinec ji získal za svůj celoživotní přínos v oblasti historie a muzejnictví. Více než 40 let působil jako ředitel Krkonošského muzea v Jelemnici. Hejtmanský dukát obdržel také bývalý starosta České Lípy a pedagog Zdeněk Pokorný, který se zasloužil o obnovu města a šíření osvěty. Cenu za celoživotní přínos v oblasti divadelního umění se zase odnesl Jan Schmidt, zakladatel studia Y. Všem oceněným musíme pogratulovat a vám, diváci, zase poděkovat, že jste se dnes dívali. Příště se můžete těšit například na reportáž z krajské nemocnice v Liberci. Užívejte podzim a za týden naschledanou. Osmnáctého března se museli všichni studenti Technické univerzity v Liberci ubytovaní na kolejích v bloku F odstěhovat do jiného. Škola ho totiž uvolnila pro ukrajinské uprchlíky. Někteří tu zůstávají doteď. V současné době tady máme 206 ukrajinských uprchlíků. Číslo se snížilo asi o 120 osob. Všichni si vymýšleli spoustu důvodů, proč se odstěhovat nemůžou. Jo, protože tady jejich děti chodí do školy, chodí tady do škol a v tom okamžiku oni musí zůstat tam, kde jsou přihlášeni, aby prostě tam došli v pořádku a netrvalo jim to 2 hodiny. Dobré odnošení. Přístup školy si velmi chválím, stejně jako chování místních lidí. Recepční je také vždy úžasná. Všem moc děkuji, že nás přijali. Máme se tady dobře. Přijali vše dobře. Obsazení bloku F ukrajinskými uprchlíky znamená snížení ubytovací kapacity kolejí. I přesto ale zbylo místo pro všechny studenty, jen se museli uskromnit. Ze 2 lůžkových pokojů se staly pokoje pro 3 díky výsuvným lůžkům. Námi osloveným studentům přítomnost ukrajinských uprchlíků na kolejích nevadí. Já to nějak nepocituju vůbec jako takhle. Akorát, že si tady hrajou děti, ale to nic není. No. Vůbec jsem si toho nějak nevšim. Jako vůbec to nějak neregistruju, takže vůbec mi to asi nevadí. My máme teda přistýlku, ale jsme tam jenom 2, že nakonec náš jako spolubydlící 3. nedorazil, takže jsme tam jenom ve 2. Nijak mě to neomezuje, sice jsem zaznamenala, že tam je třeba kočárky jsou v chodbách, ale nijak mě to nepoznamenalo. Já jsem zvyklá na hluk dětí, ale není to tam, že by to bylo nějak slyšet. Plnější pokoje jsou jen jedna z věcí, na kterou se musí studenti zvyknout. Tou druhou je neustále zvyšování poplatku za ubytování. V současné době platí 112 korun za den. Od listopadu to bude 120. Od nového roku by se měla částka navýšit až o 1/5.
Kateřina Třmínková a Jana Poustevníková, televize RTM+. Sedmipodlažní budově v Liberci, která vznikla na přelomu 20. a 30. let minulého století a ve které dlouhá léta sídlil známý exportér českého skla, neřeknou místní lidé jinak než skloexport. Na začátku milénia ji do vlastnictví převzal stát. Je ale možné, že mu už dlouho patřit nebude. Budova bývalého skloexportu jde totiž do aukce. Elektronická aukce této administrativní budovy začne 15. listopadu v 10 hodin a potrvá do 16. listopadu do 10 hodin. Zájemci o tuto nemovitost musí před začátkem aukce složit kauci ve výši 8 milionů korun. Minimální cena za tuto výjimečnou nemovitost činí 79 milionů korun. Stát se objekt pokoušel prodat už v minulosti, ale bezvýsledně. Letos o něj projevil zájem Liberecký kraj. Chtěl ho upravit na ubytování pro ukrajinské uprchlíky. Po státu požadoval bezplatnou výpůjčku celé budovy. Nakonec se s ním ale nedohodl. Do aukce se podle hejtmana Martina Půty nezapojí. Od státu je ten prodej za těch 80 milionů korun velká chyba a myslím, že je potřeba říct nahlas, že to je dlouhodobá ukázka toho, jak se stát stará špatně o svůj majetek. Jenom připomenu, ten důvod je podle mě jednoduchý. Finanční úřad v pronájmu v soukromé budově, vedle toho tady je budova, kterou stát dlouhodobě nevyužívá. Myslím, že se stěhování státních institucí do této budovy by bylo pro stát lepší řešení. Na potenciálního nového majitele v budově čekají rozsáhlé kancelářské a skladovací prostory, osobní i nákladní výtah a také prvorepublikový páternoster. Součástí toho je navíc garáž pro více než desítku aut. Celý objekt zabírá plochu bezmála 9,5 tisíc metrů čtverečných. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Během procházky centrem Turnova pravděpodobně většina turistů nevynechá náměstí. Kromě kašny a laviček tady nově stojí velkoformátové panely, které zobrazují 25 nejvýznamnějších osobností města. Když jsme vlastně tu výstavu koncipovali společně s historiky z Muzea Českého ráje, tak jsme se snažili, aby tam byli zastoupeni lidé ze všech možných oblastí, které jsou třeba nějakým způsobem i pro Turnov specifické. Takže tam máme kamenáře, respektive obchodníky s drahými kameny, cestovatele, máme tam lidi, kteří souvisí s lékařskou sférou, máme tam historiky. Snažili jsme se opravdu, aby tam bylo zastoupeno všechno možné. Každý panel je popsaný základními biografickými údaji těchto osobností. Důraz je kladen na to, aby ty informace souvisely nebo měly nějakou vazbu k Turnovu. To znamená, že podtrhujeme to, jakým způsobem se tedy váží ty osobnosti k Turnovu. Výstava vznikla za významné spolupráce s Historickým ústavem Akademie věd a v partnerství s knihovnou Antonína Marka a s Muzeem Českého ráje. A pro návštěvníky vlastně Turnova i občany bude k vidění zhruba do konce listopadu, začátku prosince, záleží na klimatických podmínkách. K výstavě se ale zájemci dostanou i poté. My zatím jsme jednali o tom, že se to objeví na stránkách webových Historického ústavu Akademie věd, kde pracuji, a eventuálně na stránkách biografického slovníku českých zemí. Výstavu významné osobnosti města Turnova radnice organizuje v souvislosti s oslavami 750 let od vzniku města. Na státní svátek 28. října chystá Turnov oslavu výročí vzniku samostatného Československa. První adventní neděle čeká na občany rozsvícení vánočního stromečku a 9. a 10. prosince zase vánoční trhy. Kateřina Třmínková, televize RTM+. We'll be right back.
což mě tenkrát ženuška pěkně přivítala, pěkně mě přivítala, popadla na mě hůl. Já ubohý hospodář, musel jsem lézt pod stůl. Letošní ročník je jako vždycky krásný, no, akorát to počasí dneska nás trošičku zaskočilo, ale zase teďka věříme, teďka už chvilinku neprší, takže doufám, že i po těch odpoledních hodinách, že lidi přijdou a alespoň to odpoledne, že si užijeme trošičku na suchu. Jinak jako samozřejmě ty účinkující tady a všichni ty stánkaři, ty naše spolky, kteří se na to těší, kde se vlastně prezentujou, dělají to tak stejně dobře jako vždycky a za to jim patří velký dík, stejně jako organizátorům je to náročnější dneska, no samozřejmě v těch podmínkách, ale věřím, že to proběhne k uspokojenosti všech, zase jako vždycky. Je pravda, že v posledních letech nám opravdu počasí náramně přálo. A tak když letos bude pršet, jednak s tím se uděláme a jednak tím možná vyrovnáme tu pravděpodobnost, že nám počasí zase bude třeba v příštích letech. Takže přátelé, krásné dopoledne, vítejte na letošních desenských slavnostech. Pokud se ptáte, proč jsou vždy v tomto podzimním termínu, kdy už je přeci jenom trošku pravděpodobnější, že bude počasí takové, jako je dneska, nedá se s tím nic dělat, protože zítra uplyne 106 let od protržení Desenské přehrady, což tehdy v roce 1916 byla v rámci ještě Rakousko-Uherského císařství vůbec největší podobná tragédie. A právě kolem tohoto data se konají pravidelně naše desenské slavnosti. K programu se dostaneme za malý okamžik. Já bych chtěl v tuhle chvíli pozdravit naše všechny vystavující a všechny pořadatele a v první řadě rovněž starostu města Desná, pana Jaroslava Kořínka. Jardo, vítejte. Dobrý den. Dobrý den všem. No, nedá se nic dělat. Je to takové, jaké to je? Úvodní slovo je ovšem na starostovi, jako vždy. Takže dobrý den ještě jednou. Já teda jsem rád za všechny ty vystupující, účinkující, kteří jsou připraveni, za odvážné stánkaře. A věřím to, že stejně tak, jak zmiňoval Honza, po 106. výročí tragédie, kdy jsme včera taky měli nějakou pětní modlitbu, jsme zvládli bez deště. Takže budeme doufat dneska celý den, že alespoň chvíli se to počasí umoučí a že nám dá na chvíli šanci. Takže děkujeme všem, kteří přijdou a budou se zúčastňovat dnešních slavností a vydržme. Ano, vydržme s dobrou náladou, protože nenechme si ji zkazit. Počasím. Slivečku, kdybys chtěl, tak bys moje srdce měl, což pak já ti mohu říci, když tě potkám na silnici, aby si mě pověděl. Je něco nového u vás? Nového, snažíme se věnovat ještě více obranám. Máme tam nové členy, kteří pomáhají s tím dělat figuranta, to je to nejhorší asi, co nikdo nechce dělat, protože to i přes ty ochranné pomůcky dost bolí. A takže každý odvážný věc je jítá. Lízek schopný, šikovný, ale jak dlouho trvá, než se dopracuje téhleté úrovni? Tohle je jeden z nejtěžších triků. Jo, ten pejsek to má jako svou kořist, jako svou hračku a jako jen tak ji odevzdat, to taky trvá, jo. Takže tenhle cvik se nesmí pokazit, cvičí se pomaličku a úspěšně ho oba psi zvládli. A nejvíce se toho vždycky účastní to obecenstvo psí, když se provádějí obrany, protože každý by si rád kousnul. Dámy, potlesk, poděkování. Děkujeme za pozornost.
A díky za to, že ono to bylo těžké rozhodování, si myslím, v tom počasí, ale že jste přišli, přátelé, ať se daří. Klubu psí sportu Dani, ať se daří. Je to opět, Péťo, moc krát díky za komentář. Já taky děkuji, že jste přišli a příští rok zase nashledanou. Letošní ročník Desenský slavností probíhal v trochu deštivém duchu. Počasí nás nepřekvapilo, sice jsme se na něj připravovali, ale přesto jsme čekali, že se trošku obloha umoudří a bude jasnější. No ale tak počasí je lepší. Momentálně tady probíhá vystoupení dětí základní školy dopoledne. Tady mělo představení, nebo se představil kinologický klub z Desné, kde tady vlastně ukázali výcvik a takovou jako drezuru a tanec se psy, kdybych to tak mohla nazvat. No a prostě během celého dne, tak tady za nepříznivého počasí probíhaly prostě vystoupení tady na tom našem pódium kapely a přijeli stánkaři i v tom mizerném počasí, nikdo účast neodmítl. No a snad aspoň návštěvníci si dali něco dobrého, když už se tady tak moc dlouho nezdrželi. Já bych chtěl hlavně říct všem zpětně, kteří nepřišli, že je škoda, protože počasí nám přálo, dneska bylo krásně, jak vidíte. Co se týče obecenstva, tak bych chtěl poděkovat oběma manželům Michkovým, že se tady zastavili, aspoň jsme měli pro koho hrát, no a jinak to byla paráda, že jo. My se aspoň nestydíme, když nejsou lidi, takže nám se to moc líbilo. Užili jsme si to, jako každý rok ostatně. Diváci slyšeli asi 20 písniček sboru dobrovolných muzikantů. Já už jsem to tedy oběma manželům říkal, hit vzniká tak, že se vezme písnička a ta se pořád opakuje. No a my tímto způsobem pracujeme s tím naším repertoárem, protože poslední asi 3 roky pořád opakujeme zhruba 25 písniček, tak, aby jsme se vám dostali do hlavy a abyste jednou, možná za 5 let, nevím, přišli a zpívali s náma. Protože my vám nebudeme asi hrát lidové písničky, které znáte. My budeme vždycky hrát to, co neznáte, protože to je pro vás nové, časem teda už nebude. A hlavně nemáte s čím srovnávat, takže nemůžete říct, že hrajeme mizerně. Protože my nehrajeme mizerně, my hrajeme skvěle. V Vile vlastně probíhala výstava, která tam už byla i v létě, která se týkala vlastně historických fotografií všech částí Desné. A částečně, protože se vždycky ve stejnou dobu, jako jsou slavnosti města, tak připomínáme výročí protržení přehrady na Bílé Desné, tak i k tomuto tématu tam je výstava historických fotografií. Samozřejmě nechybí tady mezi těma stánkařima ty klasický naši myslivci s výborným jídlem, pitím a vším tím, co k tomu patří a samozřejmě naši hasiči, kteří každoročně na všech těch našich akcí fungují perfektně se svojí koninou a s občerstvením, takže ty jsou trošku smutný, že to počasí nevyšlo, my taky, ale jak jsem říkal ráno při zahájení, my na ně nezapomenem, budeme se snažit jim vždycky vycházet vstříc, spolupracovat s nimi a doufám, že i oni to nějak přečkají a ať přeju jim, aby vydrželi a že to asi bude dobrý. Suzy Quattro a jede venčí děvčata. Včera hrála Desná A s Boskovem zápas a před začátkem zápasu jsme tady popřáli panu Janu Korbelářovi, který byl ředitel školy a staral se tady o ten fotbal, protože 14. září oslavil jubileum 80 let. Já si vzpomínám na slavnosti před mnoha lety, kdy jsme si kupovali u agentury Švejka a jezdil tady vláček po Desný. My jsme tehdy v rámci kulturní komise říkali, myslím, že to tehdy byla ještě Ivana Fischerová. Co kdybychom se vykašlali na agentury a udělali si to sami? Tady je docela dost spolků,
ať už sportovci, kultura, prostě do spolku. A určitě bychom dokázali ten program naplnit. A ono se to pak nějak zlomilo, přešlo se na tenhle ten model a zdá se, že to je úspěšné. Mně se to hrozně líbí, protože to je, jednak vidím, co se v Desné všechno děje, protože když je člověk zalezlej doma, tak nevnímá. A jednak se tady potkávám se sousedy, respektive vzdálenými sousedy, s kterými teda nejsme přímo sousedé, prostě s lidmi, které znám a které rád vidím. Takže mně se tenhle ten koncept líbí a doufám, ať to trvá věčně, tak. Slavnosti města jsou každoroční a samozřejmě vyžadují nějakou přípravu. Na ty se podílí nejvíc odbor kultury, odbor místního bytového hospodářství. Dělají to pravidelně, už to mají vyjetý koleje, vědí jak na to. Řekl bych, že to je míň náročný než třeba to dřevosochání, který na jaře, protože to samozřejmě je složitější a náročnější. Ale všechno to obstarat, ty stánkaře, všechno to jako zorganizovat samozřejmě vyžaduje nějakou přípravu a to samozřejmě střední dobou, takže jsem rád, že se to daří a že zaměstnanci to zvládají. Jinak samozřejmě jsem rád, že i zaměstnanky městského úřadu se podílejí na těch slavnostech, protože nám napekli teda dobrý koláče a buchty. Takže můžu doporučit i na příštích letech, kdo tenhle rok ještě neokusil, ať to zkusí, protože to je paráda. Tak Desné infocentrum najdete ve středu města, nedaleko základní školy a dozvíte se tam veškeré informace k turismu, k výletům, k vycházkám a najdete tam veškeré suvenýry, co se týče města Desna a našeho okolí, vizitky, turistické známky, deníčky a tak dále. Máme tady stánek, aby jsme prodávali slosovatelnou stupenku, kde se vlastně získá hlavní cena města Desna, k tomu dostanete balónek a přemístili jsme sem část našeho infocentra s našima suvenýrama, aby si lidi mohli vybrat i tady na zahradě Lidlovy vily. Letos opět tady za vlastně cenu 30 korun je možnost vlastně si zakoupit vstupenku, slosovatelnou vstupenku a letos první cenou bude jízda se psím spřežení s naší jednou vlastně nejznámější mašerkou Janou Henichovou. Všechny vstupenky máme tady v osudí a máme také tři hezké ceny. Dovolte mi, abych mezi námi znovu přivítal jesenského starostu pana Jaroslava Kořínka. A třetí cenou vyhrává vstupenka s číslem 102. Dobrý den. Je to tam. Tady je cena. Tleskáme, přátelé. Mladý muži, pojďte sem ještě k nám. Tak. Ano, teď je to na vás. Tak tamhle koukněte nahoru. Na hasičárnu. Díky. To je dobře, že jste vyhráli. Přidáme cenu. Počkáme si ještě tady. Děvčata, prosím, budeme fotografovat. Gratulujeme. Stihli jsme to? Tak ještě jednu pusu a pořádnou fotku se starostou. Máme výherce. Kdo to je? Hanka Hrušková, no prosím. Tak
Kdo cenu převezme? Lenka? Lenka. Takže se nám podařilo se nám to nafixovat dobře. Já si dělám samozřejmě legraci. Nechala jí tady, Hanka? Přísáš? Jasně, tak já ti věřím, jde, o mě nejde. Tak přátelé, cenu Hance předáme, potlesk pro ní, i když tady není. Gratulujeme, ještě jednou poděkování. Tak, ale je to v samém závěru, příští týden začne podzim. Teď slovo starosty úplně na závěr, protože taková ta letní sezóna v Desné taky končí. Měli bychom pozvat určitě na ples 19. listopadu, přátelé. Po, Lenko, 2-3 letech ples města Desná. Po 2 letech. Čeká nás to v listopadu, tak zveme srdečně, protože pokud vím, pane starosto, tak desenský sklář je fungl nově zrekonstruovaný, co všechno se tam udělalo. Tak ano, desenský sklář je zrekonstruovaný už delší dobu. Je tam udělaný sál, jeviště a hlavně teda to nejdůležitější, novej bar nahoře, tam v místech, kde býval starý a kde bývala šatna. Takže je to tam předělané, je to pěkný a já věřím, že spoustu z vás si tam cestu najde toho 19. listopadu. Taky se tam možná objevím. Tak budeme se těšit a hlavně přeju všem, aby jsme se tam sešli bez roušek, aby jsme se v zimě všichni ohřáli tak nějak normálně, za normální ceny a aby se všechno sklidnilo a zase jsme se dostali do normálního rytmu, takový, jaký býval před pár lety, a aby už nic dalšího nepřišlo a aby jsme se tady scházeli a aby tady všichni ty spolky a ty úžasný lidi, kteří tady dneska jsou, mohli být a užívali jsme si třeba i při nějakým lepším počasí než dneska. Takže všichni se držte, buďte zdraví a na nějaký další akci města zase s někým na viděnou. No tak já musím, ano, ten potlesk je zasloužený, ale nechte si ho ještě chviličku, protože tohle je možná také poslední příležitost, abychom zastupitelstvu města Desné v téhle podobě poděkovali za uplynulé volební období, protože příští týden nás čekají volby, všechno může být jinak, ale já doufám, že třeba něco zůstane. Tak Jardo, díky i vám, všem zastupitelům, přátelé, mějte se moc fajn, komprese bude pokračovat a zůstaňte věrni desenským tradicím, akcím, na které vás veme. Znovu připomínám, v listopadu 19. já myslím, že už vyhlášený ples města Desná po 2 letech, moc se na vás těšíme. Hezký zbytek léta, krásný podzim i ode mě. Pavel, jdeme hrát, pánové, máme tady publikum, tak si to užijte i vy. Hezký zbytek víkendu, mějte se. Desenský slavnosti pořádáme ze dvou důvodů. Je to, jak jsem říkal, kvůli prezentaci těch našich všech spolků, kteří se tady snaží prezentovat a zároveň si vydělat nějakou korunu na tu svoji činnost. A smysl samozřejmě je ten zásadní, že vlastně vždycky se to motá okolo tohoto datumu, kdy v roce 1916 došlo k tragické události na Bílý Desný, kdy se protrhla přehrada. Takže tím si vlastně připomínáme to smutné výročí. A zároveň součástí těch slavností jsou vždycky nedělní běhy přes desenské kopce, které začínají, obnovili svoji tradici a začínají být čím dál víc navštěvovaní. Tak uvidíme zítra, zase počasí nevypadá úplně ideálně, ale věřím, že jsou to sportovci a že ty skalní to dají. We'll be right back.
Zdravím všechny sportovní nadšence. Vítejte u dalšího skvostného pořadu magazínu Sport Plus. Právě se nacházíme v Jablonci nad Nisou. Jak můžete sami vidět za mnou, je brutální, ohromná, úžasná multifunkční hala, ve které se nachází lezecká stěna Makak, neboli Makak Arena. Já si myslím, že tohle na úvod stačilo. Pojďme dovnitř a všechno si to projdeme. Těšíme se na to. Jak jsem zmiňoval, jsme vevnitř Makak Arena. Vedle mě Tomáš Tříska Beneš. Tomiku, ahoj, čau. Ahoj, ahoj, respektive Třísko. Je to tak správně? Je to tak správně, no. Prosím tě, pověz nám hnedka na začátek, s kým vůbec mám tu čest, jako, co tady máš všechno na starost? Na starost tady mám veškerý chod té arény v podstatě. Od kroužků, od restaurace, od kompletní chod. Takže úplně, prosím, provozák. Jak říkám já, holka prostě pro všechno. Jsem rád, že mám vedle sebe vždycky toho nejpovolenějšího. Už je to takový jako kliše u mě, ale nicméně dobře. Každopádně, Třísko, já jsem koukal rovnou i tam na začátku kavárny, že ty děláš svůj Třískap. Jo, seriál závodů. Seriál závodů. Je jedním ze seriálů závodů i tady Makak Arena? To dělám jenom na Makaku. Jenom na Makaku, no, to děláš, no, takže takový... To je čistě náš amatérský závod pro širokou veřejnost. Hezky, hezky. No nic, tak tomu se pak třeba ještě vrátíme. Nicméně, teď jsme tady kvůli Makak Aréně, respektive tyhle ty úžasné lezecké stěny. Ukážeš nám to dneska všechno? Jasnečka, všechno ukážu. Nicméně, já jsem ještě nějaký bolavej, měl jsem toho hodně o víkendu, takže... To říkají všichni. Jo, tak uvidíme. Prostě ale rozhodně slibu, že nikdo z našeho štábu se do toho pustí. Super. Každopádně, pojďme na to asi, ne? Nebudem to zdržovat. Jdem na to, Makak Arena. Jdem. Jak jste si mohli všimnout, udělal jsem to opět chytře, velice inteligentně a hlavně i z dobré vůle, protože vím moc dobře, že tady Kája o tom sněla už dlouhé roky, pořád mi o tom vyprávěla, kdy konečně už půjdeme natáčet do Makak Arény, že by si strašně ráda chtěla taky zkusit líst a že jí trošku mrzí, že neustále stojí za tou kamerou a nic nedělá. Tak jsem si řekl, Káji, tohle je pro tebe, dneska speciálně, ty budeš líst. Já si to už tady ze zdola, trošku to okomentuju, tak jak mi to jde asi nejlíp. Nicméně, Třísko, pojďme si osedlat. Jasnečka, možná to vypadá slabě, ale všechno tě to unese, nemusíš se bát, je to normovaný. Nic se nestane. Doufám. Tak, polezeš ty na tom druhém konci, kam tě přivážu osmičkovým uzlem. A vždycky, když dolezeš k expresce, tak vycvakneš tu karabinu z toho lana. No? Říká se tomu jak? Osmičkový úzel. Osmičkový úzel, dámy a pánové, osmičkový je úzel. Jeden z normovaných úzlů. To jsem tak nějak tušil, no. Podle čeho jsi to poznal. Tak, připravená. Můžeš nahoru. Snaž se líst hodně nohama, Kaj. Netahat to rukama. Držím palce. Rozlušte se, kdyby náhodou. Zvládnu to všechno. Šikovná holka. Tak, pojď nahoru. Můžeš, jo. Jinak ty cesty se lezou vždycky rukama, nohama po jedné barvě. A vycvakni si tu karabinu. Pěkně. Jak sami můžete vidět, volil jsem dobrýho koně, protože tenhle koník už je skoro v půlce celý cesty nahoře. Nicméně myslím si, že tohle asi úplně není ta nejnáročnější cesta, kterou si ještě jako dneska Kája určitě vyzkouší. Nicméně jsem na ní hrdej. Tak, levačka nahoru, pojď nohama víc. Super, vycvakni si zase. Třísko, kdyby si měl spočítat zhruba z hlavy, kolik si myslíš, že jsi tak jistil lidí? Tak, to už bylo tisíce. Fakt? Já lezu přes 40 let a už mi nějaké lidi rukama prošli, no. Tak, rukama se drž lana svýho a jdem dolů, jo? Trošku se odrážej. Hezky, jsi vůbec nebála. Pěkně ty, hezky. Aha, už mi ruce. No tak samozřejmě, abychom se taky něco dozvěděli, respektive vy i my, protože přece jenom jsem takovej lezecký like,
tak Cízka mi řekl, že mi ukáže všechny možnosti, které Makak Arena nabízí. Já si myslím, že nejlepší je asi začít prostě od nejjednoduššího, že jo, je to tak? Úplně nejmenší děti se vyřádějí na tom balkónku. Tady máme třeba plotinku, kde jsou zvířátka, ty děti to hrozně baví, jsou to velikánský chyty, je to úplně to nejlehčí, co může být. Máme tady natahaný lana ze zhora přes skladku, abyste je naučili jistit. Líst horním vyštěním nehrozí to žádný padání a nic podobného. A pak se nám otevře tady ta hala, kde si může laik vybrat lehkou cestu v kolmím, je o něco delší než na tom balkóně. Lidi už tam zacvakávají expresky, hrozí tam nějaký padání, je potřeba o tom něco vědět trošku víc. No tak jo, tak pojďme se podívat určitě na dolů na to pořádně. Tak jsme se pomalinku teleportovali sem dolů. Cízko, prosím tě, mě by strašně zajímalo a věřím, že i naše diváky. Viděl jsem tady na každý stěně, máme buď to písmeno, nebo číslo a ještě takový menší vysvětlivky. Koukal jsem, že tam je i číslo, co se týče nějaký doporučený délky použití lana. Tak jestli bys nám trošku mohl vysvětlit jenom zhruba, o co se jedná. Určitě, tak ohledně ty dílky lan, každá stěna má určitý sektory, každý je různě dlouhý a podobně, proto ty cedule s dílkou lana, je to pro kontrolu těch lidí, aby někdo nepřišel s krátkým lanem a jestli člověk neprojelo, nestal se nějaký úraz. Jo. Potom máme tady dneska ještě pověšený ten ty čísla velký, my jsme tady mistrovství republiky v hasičském lezení, to budeme sundavat. A jinak pro vás, jako pro veřejnost, byly základní tyhle ty cedulky. Tyhle štítky, jo. U nás na stěně máme francouzskou klasifikaci, takzvanou 6ABC, 7ABC, čím vejš, tím je ta obtížnost vyšší. Pak záleží, kdo co leze a podle toho se dokáže na ty stěně orientovat, co vlastně chce líst a jak je to obtížný. No a prosím tě, když na to tak koukám, tak myslíš, že bys nám to mohl předvíst? Jo, tak určitě. Ne? Já si se ženu jenom parťáka, co mě budistí. Ne, že bych ti nevěřil, ale radši jakýho profíka. Jo, něco vám tady vylezu, ukážu, jak se skáče. A já se aspoň můžu i podívat na to, jak se pořádně jistí. A... dobře, dobře, určitě, tak jo. Tak jo. Tak díky. Tak já jdu vedle tebe. Tak. Hezký. Hezký. Cízko, my jsme vlastně teďka tady v zadní části Makak Areny a ty jsi mi před chvilkou řekl takovou věc, kterou já se přiznám, jsem nevěděl. Mm-hmm. A to je to, že ještě předtím, než vznikla Makak Arena jako lezecká stěna, tak jste vlastně už lezecký stěny dávno dělali. No jasně, pro nás to byl prvotní jako zájem stavět stěny. Projezdili jsme celou Evropu, postavili jsme stovky stěn. Bylo to super a když se ve finále koupili ten ty dvě haly, v podstatě vedle máme výrobní halu ještě, tak jsme zjistili, že tady je spousta prostorů a že to můžeme využít v podstatě na svoji stěnu. Tím vznikla Makak Arena a to zázemí, co máme. Tak Cízko, ano. Já ti moc krát děkuju za to, že jsi byl skvělý průvodce i lezec vlastně, dá se říct, jeden z nejlepších, kterýho jsem v životě viděl, byl asi první nebo druhý. Jsou tam lepší. Každopádně, my teďka sedíme tady, dá se říct, kavárna? Ano, jo? Tak na baru. No. Kavárna na baru. Je to takový místečko, kde prostě po lezení se tady scházíte, kecáte a tak dále, že? Přesně, no. Máme tady nějaký drobný občerstvení, výbornou kávu, na kterou se jezdí. Čas od času tady děláme koncerty, promítání. Aha. Je to spousta. Takže je to vlastně, dá se říct, že to můžete považovat i za část klubovny takový vaší tady? V podstatě jo. To je skvělý. Pojďme se vrátit přímo k tomu lezení. Mhm. Co všechno vlastně vy jako Makak Arena tady nabízíte v rámci služeb, co se týče toho, když sem přijde někdo úplně poprvé? Jasnečka.
Nabízíme několik druhů různých kurzů. Začíná to testrem, to je pro člověka, který prostě v životě nelez, vyzkouší si lezení s horním, stejně jako tady kolegyně vaše, nic se mu nemůže stát, dostane vybavení a hodinu a půl se mu ten instruktor věnuje, dělá takovou tu srandičku, aby ho to bavilo a ten člověk si to prostě jenom ochutná. Pak máme akademie, to je 4x po hodině a půl, kde už se ty lidi naučí základy lezení. Na té stěně umělí, naučí se sami vytáhnout tu cestu, aby se nebáli si odskočit, aby v podstatě byli samostatná dvojice, až potom přijdou sami si zalíst, jo, aby se nemuselo nic stát. No a pak tady děláme různé oslavy, team buildingy, narozeninové oslavy, v podstatě co si kdo vymyslí. Super. Třísko, já ti moc krát děkuju za pozvání sem, že jsme tady v Makaku mohli být, bylo to velice krásný. Já vám přeju co nejvíc šťastných lezců, co nejvíc spokojených zákazníků, co baví jenom tady v kavárně, mezi který asi teda budu patřit já spíš. Super. Ale každopádně ještě jednou moc krát děkujeme. My taky. A s váma, sportovní nadšenci, se zase loučíme, ale to už vlastně máme, viď? Já bych vám chtěl všem poděkovat za pozornost. Tohle byla Makak Arena tady v Jablonci nad Nisou. A když jsem to viděl, tak jsem si říkal, že musím to zkusit prostě. A děkuju vám, kdyby to náhodou nedopadlo, tak třeba někdy. Já už se bojím. Já už mám strach. Můžu dolů? No. Pěkně. Tak. Pětička. Dík vám. Tak to je všechno, dámy a pánové. Těšíme se na vás zase u dalšího dílu.
threatens our kingdom, our freedom. But we have a weapon. They are not prepared for. My king, the Europeans wish to conquer us. They will not stop until the whole of Africa is theirs. We must fight back for our people. Maniska, you are asking me to take them to war. Some things are worth fighting for. Don't know, but take my power. Don't know, but take my power. You are called to join the King's Guard. No kingdom in all of Africa shares this privilege. Train hard, fight harder. We fear no one. And we fear no pain. I offer you a choice. Fight or we die. To be a warrior, you must kill your tears. Sobota brzo ráno, my jsme u Rýdlovy vily v Desné a tady právě klub českých turistů začíná se svým, už se dá říct, tradičním pochodem za Desnou jako na dlani. A já tu vedle sebe mám paní Růženku Kopeckou. Řekněte mi, když sem návštěvník přijde, co tady absolvuje na tom startu? Tak, nejdříve dostane lísteček, kde se napíše svoje jméno, rok, kdy se narodil a hlavně trasu, kterou půjde, taky odkud je, protože děláme anketu, účastník nejstarší, účastník nejmladší a z nejdalšího města. Potom si vybereme od něho penízky, děti to mají za 10 korun příspěvek pro turisty a dospělí za 30. Vydají se na trasu po kontrolách, ještě si tady na cestu můžou nabídnout sušenku, aby se jim dobře šlapalo a až dojdou do cíle, za odměnu dostanou pamětní list, odznáček a taky občerstvení. Tak nám řekněte, jak ten pochod bude letos vypadat, jaké máte trasy a tak. Trasy jsme připravili 6 kilometrů krátkou, která půjde jenom kolem Rýdlovy hrobky nahoru do Desný 3 na otočku a zpátky sem, a delší 14 kilometrovou, která pokračuje na Sokolskou chatu do Desný 1 na Mariánský schody. Můžou navštívit vyhlídku na Světlým vrchu a potom zpátky přes sedlo pod Špičákem po zelený turistický snažce zpátky sem do Desný. A opravdu budou mít účastníci Desnou jako na dlani? Z některých míst úplně zaručeně. Jsou krásné výhledy ze zhora Albrechtic na Desnou. Takže i počasí nám přeje a doufám, že to dneska bude opravdu tak vycházet. Pan Chvojka už musí vyrazit a my se vydáme na cestu společně s ním. V
Větrnou ulicí dojdeme k hospůdce U ptáka, zde odbočíme vlevo a po vlastním značení pod bývalou sjezdovkou Parlament dojdeme k Rýdlově hrobce. Za hrobkou po cestičce přes lesík dojdeme k vlakové zastávce Dolní Polubný. Pokračujeme po ulici Hutní, až dojdeme k autobusové zastávce Desná odbočka. My jsme na odbočce, jsme první kontrola na Desenském pochodu. Děti si tady můžou namalovat nějaký obrázek a dostanou bonbon za odměnu. A máme první razítko, tady dáváme. Po přechodu přejdeme hlavní silnici, odbočíme vlevo a přijdeme k bývalé školce, kde odbočíme po vlastním značení. Po Rýdlově ulici přes Krauzův kopec a nad Sedmidomky dojdeme do Helleštejnu. Dobrý den, vy jste přišli teď z kontroly číslo 1 z odbočky směrem od Helleštejnu. Máte za sebou asi 4,5 km. Jste na kontrole 2 u skláře. Čeká vás dalších 9,5. Vydáte se tady nahoru na kopec směrem na Sokolskou chatu. Pak dolů dozadu do jedničky, kde vás čeká další kontrola po Mariánské schody na Obrechice. Další kontrola a potom už budete mířit směrem do cíle. Vystoupali jsme náročný kopec od benzínového čerpadla v Desné 3. A kam jsme se to dostali? Dostali jsme se k Sokolské chatě na Černém vrchu a půjdeme dále směrem k Bílé Desné, jako k vodopádům nebo k těm kaskádám. A pokračujeme směr Albrechtice na Světlý vrch. Takže sešli jsme od Sokolské k další kontrole. Řekněte nám, kde právě jsme. My jsme na 4. předposlední kontrole. Jsme v údolí Bílé Desné, kde teče Bílá Desná od protržené přehrady, která se protrhla ta hra z 18. září 1916. Na řece bylo vytvořeno 46 kaskád, které jsou od rozměru od 1,6 metru do 4,5 metru. Jsme moc rádi, že nám letos vyšlo takhle krásné počasí, že opravdu je slunečno, je teplo a máme taky radost docela velké účasti turistů. Máme strašnou radost, že se nám to povedlo a že doufujeme, že lidi budou spokojení a že nás zase příští rok navštíví. Schody na Mariánskou horu v Desné 1 jsou možná nejtěžším úsekem a etapou dnešního pochodu. A kromě toho, že jsou fenomenální schody, tak jsou takovou i legendou. A já jsem podle pověsti kdysi slyšel, že si je vytvořili, poskládali dřevaři, kteří chodili do práce a z práce, aby si usnadnili cestu. A prý jich je, nebo kdysi bylo 365 jako dní v roce.
Na svém turistickém pochodu jsme vystoupali i na rozhlednu na Světlém vrchu a odsud je Desná skutečně jako na dlani. Já si myslím, že teď je skvělá příležitost dát si i malé občerstvení. Jsme pod Světlým vrchem v Albrechticích, jsme vlastně na 9. kilometru naší cesty, našeho putování. Já tady poprosím o razítko a jsme na poslední kontrole, je to tak? Ano, tady je poslední kontrola a odsud už se vrátíte zpátky do Desný na místo, kde jste startovali. Došli jsme do cíle našeho putování, ten je shodou okolností u Rýdlovy vily stejně jako start. A my se teďka zeptáme, co nás čeká, když jsme to celé absolvovali. No, čekají vás nějaké odměny. Za prvé dostanete pamětní list, druhý dostanete pamětní medaili a samozřejmě za výkon musí být i posilnění energie, tak dostanete lísteček na občerstvení, je to páreček, respektivně něco jiného, pro děti ještě navíc sušenky a pak jsou tady další drobnosti, pro děti bombonky, nějaké malé hračky. Došli jste zdárně do cíle, jakou trať jste šli a jak se vám to líbilo? 6 kilometrů jsme šli a moc se nám to líbilo, krásná cesta, škoda, že tam bylo hodně asfaltu, ale pěkný. Kdo všechno šel od vás? Já, děda a 3 děti. A pes vlastně ještě. My jsme šli s rodičem a s přítelem, vybrali jsme si teda jenom 6 kilometrů, tak příště třeba zvládneme možná i víc. Je krásný počasí, bylo to skvělý. Ještě jsme si to o kousíček prodloužili, šli jsme se podívat k vodopádům na Černé Desné. Hezký den to byl. Tak šli jsme 14, bylo to moc hezký, krásnej pochod. Mariánský schody vynikající. V přírodě. A Mariánský schody, ty nám teda dali zabrat. Ty jsou výživný. Ty jsou výživný. Tak, to stojí za to. Pak jsme tady trošku bloudili, někdo šel jako na nádraží, my jsme to tam chtěli vzít s kratkou a najednou jsme zjistili, že to nejde, že to tam je na fotbalové hřiště, ale chytli jsme se mezi panelákama. Není problém to zorientovat. No. I když ten průvodce je popsaný takovým, jsem zvyklý na mapy, ale jako nechalo se to bez problémů. Já myslím, že to je hezky popsané. No, bylo to výborný. Ty neumíš totiž dobře číst. No, to je další věc. Takže jsme právě slupli klobásu, kterou jsme dostali od města, tím tomu patří velké díky, jako tak bychom ještě mohli pochválit. No, tak pochválit musíme určitě všechny organizátory, zejména český klub turistů, naše turisty Desenský, který se zase po 2 letech, kdy se ty díky těm pandemiím a těm opatřením epidemickým ten pochod nekonal, takže zase jsme se vrátili k tomu a jsem rád, že tu tradici drží a myslím si, že počasí bylo úplně ideální a samozřejmě velký dík patří i hasičům z Desný 3, kteří nám připravili perfektní občerstvení a jak to vypadá, tak někteří zástupci města se tady rozsedějí i na delší dobu a moc se nám to tady líbí. No a jak ty sám, starosto, s pochodem? Jo, s pochodem jo, tak mě akorát vypadl jeden vnouček, ale všechny 3 vnučky se mnou byly, snacha a manželka, takže já jsem spokojený. Všichni účastníci budou spokojeni, vyšlo nám krásný počasí, doufám, že se nám nikdo nestratil na trase a že všichni v pořádku dojdou a zavčasu. A víte z hlavy, kolik už máte tady nějaký součty, počty? Máme počty, celkem účastníků bylo 200, z toho kratší trasu šlo 122 lidí, 78 lidí nám šlo trasu 14 kilometrů, 124 tam bylo dětí z toho celkem. Koukám, nejmladšímu byl rok, nejstaršímu 84 a znejde dále ze Slovenska. Liptovského Hrádku paní. We'll be right back.
Kontrolu brzd sedačkové lanovky Nová Skalka dělají ve ski areálu ještě pravidelně každý rok. Cílem je zajistit návštěvníkům, kterých jsou během zimy tisíce, bezpečnost. V podstatě vidíte, že simulujeme na místo živých osob zátěž v podobě sudů pivních a celé je to nadimenzováno zhruba na 320 kg, což je nosnost jedné sedačky, takže vidíte, že tam hezky vejdou zhruba 4 soudky, což zrovna odpovídá té požadované hmotnosti. Celkově byla lanovka zatížena zhruba 12 tunami. Při testech provozovatel areálu prověřoval, jestli správně fungují obě brzdy lanovky, provozní i bezpečnostní. Brzdný systém na čtyřsedačce je automatizovaný. Všechno, veškeré časy, veškeré brzdné dráhy, všechno se zapisuje, protokoluje a porovnává se s výchozí zprávou, kterou nám dodal výrobce při stavění lanovky. Během testu se neobjevily žádné komplikace. Naše práce a lanovka jako stroj funguje dobře, takže vypadá to dobře zatím. Provozovatel střediska si pak na letošní sezónu připravil několik novinek. Posílili jsme, zkvalitnili zasněžování v dolní části sjezdovky Nová Skalka a hodně jsme zainvestovali nebo zaměřili se na takzvané samoodbavení klientů a chceme klást velký důraz na to, aby ten klient v ideálním případě k nám už přijel připravený, odbavený. To znamená v kombinaci s naším GoPass jednostním programem, aby si ty skipasy kupovali online. Změny nastanou i v cenách zmiňovaných skipasů. Oproti loňsku ceny vzrostou. Nový ceník zveřejní provozovatel areálu v polovině listopadu. Martina Škrabálková a Silvie Kraslová, televize RTM+. 17 ze 30. Tolik hlasů získal kandidát na primátora Miloš Veles ODS při pondělním jednání ustavujícího zastupitelstva v Jablonci nad Nisou. V gesci nového primátora budou finance města. Já si myslím, že celým životem ve městě se vždycky propisuje rozpočet, tak já vnímám, že ty finance jsou poměrně důležitý a umět sestavit rozpočet na příští období, který nebude úplně jednoduchý, to si myslím, že bude vyžadovat kus velký práce. Do vedení města spolu s ním usedli 4 náměstci, což je o jednoho více než v uplynulém volebním období. Já si myslím, že tady je takový práce, že už bylo potřeba ty agendy trošičku rozdělit, aby se tomu kolegové mohli víc věnovat. Já, jak jsem říkal ve svém úvodním projevu, my nechceme být jenom udržbáři a dělat věci, které hoří, ale chceme vytvořit jakousi vizi a připravit Jablonec na příští období. Souhrnný název mojí funkce je náměstek pro správu městského majetku, ale to se dá rozbetlovat na spoustu oblastí, od bytového fondu, nebytového fondu, komunikace, správa mateřských škol nebo školských zařízení jako takových, sportovišť, energetika, protože těch oblastí je tam celá řada. Já jsem náměstkem pro rozvoj zvoleným a digitalizaci. Rozvojem si můžeme představit městské projekty a městské stavění a digitalizací komplexní aktivitu, která povede k tomu, aby se občanovi jednodušeji a efektivněji komunikovalo s úřadem a úřadu, aby lépe fungoval uvnitř sebe. Těším se velmi na kolegy. Odbor je velmi dobře stabilizovaný. Jsou tam odborní pracovníci, kteří pracují ještě mnoho let. Mám s nimi zkušenosti, spolupracuji s nimi stejně tak dlouho a těším se tedy. Čtvrtou náměstkyní se stala lídrině uskupení Společně pro Jablonec Lenka Opočenská, která bude mít na starosti životní prostředí a strategii. Rada města je pak stejně jako v minulém období 9členná. Martina Škrabálková, televize RTM+. 1. listopadu. To je datum, kdy legislativně začíná zimní období, v rámci něhož se města a obce řídí plánem zimní údržby. Průběžně se na to připravují už od léta. Liberec se připravuje prostřednictvím naší příspěvkové organizace technické služby. My jsme připraveni. No a zimní údržba může vypuknout ve chvíli, kdy začne pršet, namrzat, sněžit a naše technické služby budou muset vyjet poprvé do ulic. Liberec rozsah zimní údržby rozšiřuje. Technické služby začnou uklízet v Kladenské nebo Blatouchové ulici. Z údržby naopak radnice vyřadila část Poutnické ulice, která je na soukromém pozemku.
V zásadě my průběžně pracujeme s připomínkami veřejnosti, pracujeme také s tím, že v rámci plánovacích smluv nám nově vznikají nějaké nové kousky ulic, které máme v údržbě, takže průběžně to měníme, ale v zásadě zůstává všechno při starém, tak jak jsou lidi mnoho desítek let zvyklí. Připraveni jsou i v sousedním Jablonci. Co jsme rádi, že soutěže na sůl proběhly a ty ceny soli nejsou nijak dramatický, řádově to navýšení v těch solích je okolo 20%, máme dneska už plnou halu. Se zimní údržbou pomohou i nové stroje. A to je Mulireform, který je vlastně, bych řekl, taková špička, která je právě i do těch horských oblastí, tak to bude auto, který bude nasazený. Budeme tady mít novou multikáru na zimu a tu budeme mít teda zatím v nájmu a uvažujeme právě příští rok v investičním plánu, bychom rádi se pustili do nějakého podobného vozidla. Obě města se pak shodují na tom, že náklady za zimní údržbu porostou. Mohou za to jak ceny pohonných hmot, tak inertních materiálů. Martina Škrabálková, televize RTM+. Tak tohle jsem já, Ludvík Otomar Karel XII, zrozený, vznešený. Teď to tak nevypadá, ale ještě včera jsem si žil na zámku bezstarostným životem korunního prince a s láskou a péčí maminky mi tam bylo moc dobře. Dobrou noc, Ludvíčku. Jenže táta měl jiný názor. Měl bys poznat trochu svět. Že prý se jinak nestanu dobrým králem. No a tak jsem skončil tady. Dobrý ráno, princezničko, to jsem rád, že dejkáte. Kde je můj zámek? Tam, 3 dny cesty. Teda na koni. Přežít v tomhle světě asi nebude jen tak. Budu pro tu moji výpravu potřebovat nějaký kočár. Věci tu totiž chodí jinak, než u nás na zámku. Prosím, sklenici teplého mléka se skořicí a čokoládou na pokoj číslo 13. I když chvílemi se mi tu vlastně docela líbí. Máš chlastání. Mohu dostat nějaké prostírání? A stříbrný příbor bys nechtěl? To budu rád, já jsem na něj zvyklý. Ty jsi dobrý. No a jak už to tak v pohádkách bývá, milé děti? Jak dlouho ještě půjdeme? S tebou hodně dlouho. Než se dostanu zpátky domů, čeká mě dobrodružství a budu muset překonat spoustu překážek. Draka. Čarodějnice. A kdo ví, co ještě? A taky bych si měl najít princeznu. Každý chlap potřebuje matku, dokud nepotká ženskou. Nebo prostě nevěstu. Mně je úplně jedno, že jsi sprostá děvečka. Tak co myslíte? Dokážu se změnit? Ty jsi opravdický princ? Ano. Tak proto jsi tak divnej. Nebo ze mě bude navždycky princ Mamánek. Ty jsi nechal unést mého jediného syna nějakým nájemným žoldákem? Máš snad něco proti tomu? Všechno. A uvidíme se jedině v kinech. Takže alou pro lístky.
Dneska premiéra Sněhový královny, kterou jsme zkoušeli už od roku, no vlastně od roku 2019, když byl první nábor. Ale vzhledem k opatřením covidovým došlo k premiéře až dneska. A to prostě nešlo ani zkoušet, nebo jak to bylo? No s tím zkoušením to bylo takový, tak vůbec dokud se nesmělo, pak jsme zkoušeli i v rouškách, to vůbec je úplně o ničem. Kromě toho se tady moc netopí ve skláři, takže jsme nemohli zkoušet ani kvůli zimě, takže to bylo hodně náročné, protože je potřeba zkoušet pak už i v kostýmech a to se v zimě v 9 stupních teda fakt nedá. Proč zrovna tuhle hru? No, popravdě řečeno, hledala jsem něco, kde bych uplatnila hodně holčiček, protože ku podivu, do divadla se hrnou, nebo ani se nehrnou, ani ty holky už teďka ne, ale kluci vůbec ne a pánové o tom ani nemluvím. Takže musela jsem vycházet z toho, koho mám k dispozici, no a tak nějak z toho vyšlo, že ta Sněhová královna by se dala. Hru jste upravovali? Hru jsme upravovali hodně a hodně a hodně. Vlastně vycházela jsem jenom jako na motivy tyhle ty pohádky, protože nechtěla jsem, aby byla nějaká depresivní. Chtěla jsem, aby odcházeli děti, sice trošičku, aby jim to hlodalo v tom mozečku, že teda něco někde by mohlo být, ale aby se nebáli. Třeba by to šlo slepit. Není vaše práce. Vyjdejte, se vy pozbírejte a odneste si ho na král. Za mě je to dobrá hra, i baví mě to hrát. Já si myslím, že pro děti je to dobrý.
Já tu hru přímo miluju. Ze začátku to nebylo nic moc, ale teď je to špička. Moje role byl ďábel a loupežník. Ďábla jsem si teda užil a loupežníka taky. Bylo to perfektní. Jaký byl ten dnešek? Jak to dopadlo? Bylo to úžasný, fantastický, užili jsme si to. Musíme poděkovat paní režisérce, že s náma měla takovou trpělivost a bylo to perfektní. Já si myslím, že se nám to dneska povedlo. No, byly trochu nervy, ale vydařilo se to perfektně. Vám děkujeme za obrovskou trpělivost. Děkujeme za to, že ta režisérka jste právě vy. Moc si toho vážíme. A budeme se těšit na další spolupráci, na další hry, na další štace. Jste úžasná režisérka a děkujeme moc. A já vám všem taky strašně, strašně děkuju, protože vy jste dneska ze sebe dostali úplně, úplně všechno. Byli jste úžasný. Já jsem vám teda věřila, ale že budete takhle dobrý. To jsem nevěřila. To je díky vám. Pár, a díky moc tobě. Děkuju. A co říkáš na tu vaši partu? Je to skvělá parta, můžeme se na ní spolehnout. Prostě nám to jde. Sešli jsme se tak, aby to fungovalo. A funguje to. Jsme dobrá parta, všichni se rozumíme. A mám ráda tenhle kolektiv velmi. Má. Ještě spoustu kouzelných střepů. Stačí jen kolo. Ta hra se kvůli pandemii rodila v bolestech, je to pravda? Premiéra měla být původně před 2 lety a cvičili jsme to dlouho. Konkrétně to mělo být v lednu roku 2020. Začali jsme to zhruba září toho předešlého roku, takže dlouho. A pokud si dobře pamatuju, tak my jsme se potkali na slavnostech města. Tam jste měli připravenou takovou akcičku pro děti. Tam byl někdo jiný jako Sněhová královna. Ano, to byla naše kolegyně, která s námi teda už bohužel nehraje. Původně ji zkoušela jedna holčina, která vlastně byla tak zaneprázněná, protože dělala zároveň ještě i atletiku a nakonec jsme zjistili, že jí to časově prostě nevychází. Takže režisérka přišla za mnou, oslovila mě a já jsem v podstatě v polovině zkoušení hry naskočila, jakože budu hrát Sněhovou královnu, už mi zůstala. No a jak ti to jde? Jak mi to jde? Jde mi to dobře. Zla, královna je zlá, panovačná, no skoro celá já. Vy máte výhodu, že se navzájem znáte v souboru velmi dobře, že jo? Už z let minulých. Ano, my se všichni známe, já vlastně s režisérkou Vlaďkou už dělám několikátou pohádku, dělám i divadlo pro dospělí, takže v podstatě skoro všechny moje spoluhráče znám moc dobře. Myslím, že i díky kratšímu času je ta hra vhodná pro celou rodinu. Určitě. Trošku s tím máme problém, měla jsem strach, jestli to není hodně krátký, ale i dneska jsem se přesvědčila, že je to tak akorát, protože tím, že přijdou i malí děti, tak těch 40 minut, 45 minut, podle toho, jak se zadaří, tak to si myslím, že vydrží v pohodě. No a co jsi říká na dnešek, na atmosféru a na diváka? Že to strašně rychle uteklo a mám z toho strašně dobrý pocit, že přišli diváci, že bylo plno a já jsem momentálně v euforii, takže super. No dnešek byl úžasný. Dnešek byl úžasný, konec jsem pomalu neviděla, protože jsem samozřejmě bolela, že jo. Co jsi říkala na diváka? Diváci skvělí. Diváci skvělí, moc jim děkuju, protože bez diváků by to nešlo. Teďka záleží na tom, jaký budou diváci na dalších reprízách, protože co si budeme povídat na premiéře, jsou naši přívrženci. Ale ty další reprízy teprve ukážou, co ta pohádka umí a já doufám, že to bude jenom pozitivní. První reprízu máme 7. června v Harachově a 19. června v Městském divadle Jablonec. Na to jsme strašně hrdí teda, že tam hrajem. O prázdninách bohužel jsem, když jsem dávala dohromady kdo může, tak ani jednou se nesejdeme všichni přes prázdniny, takže začneme až od podzima a to zatím nemáme žádný štace sjednaný, to se teprve rozjíždí. Já jsem čekala, až jak dopadne premiéra. Peníze žádné nebylo. Nemá.
bych samozřejmě chtěla poděkovat celému souboru, protože to, co dokázali, já vlastně z těch 20 lidí je tady 2-3, kteří už stáli na jevišti, jinak to byli vesměs nováčci a myslím si, že dokázali skoro nemožný. Já jim strašně děkuju a byla jsem dojatá nejen tou pohádkou, ale tím, jak to dokázali. Osmého října 1918 vyhlásili zástupci Národního výboru československého vznik samostatného Československa. Pokud pomineme několik období v minulosti, kdy byla oslava tohoto dne zakázaná, významnou událost si připomínáme dodnes. Chrastava to pravidelně dělá koncertem v kostele svatého Vavřince. Samozřejmě vzpomínat na vznik republiky, na výročí vzniku republiky se dá různě a my to děláme pomocí koncertu, takže to samozřejmě přispívá ke kulturnímu životu ve městě. Bude to sbor Quintus, což je smíšený sbor, který zde dneska vystoupí a samozřejmě začne v krásném provedení, věřím, státní hymny. Kdysi československé, ale dneska už zkrácené české. Pěvecký sbor Quintus je všestranný sbor, podle počtu členů je to komorní sbor a jeho tradice sahá až do roku 1983. Jsme moc rádi, že jsme byli pozváni na tento slavnostní koncert a připravili jsme si také slavnostní odpovídající repertoár. Zajímá nás to, protože tu zároveň mám neteř a ještě k tomu synovce, kteří účinkují, takže to chci slyšet. Já ráda chodím na nějaké akce kulturní v Chrastavě a tyhle ty kostelní koncerty mají takovou nějakou tradici, tak se snažím to ani jednou nevynechat. Dorazila jsem, protože tady mám kamarádku a pozvala mě na koncert. Těším se a mám ráda v kostelech koncerty. Kromě české státní hymny zazněla na koncertu díla jako Selve Regina od Jana Zacha, Te Deum od Johanna Vanhala nebo moravské lidové písně v úpravě od Leoše Janáčka. Kateřina Třmínková a Jana Poustevníková, televize RTM+.
Zhruba 2 hektary v obchodně průmyslové zóně Vesecko. Takovou plochu nabídl Turnov do veřejné dražby. Nakonec se do ní přihlásil pouze jediný zájemce. Obchod s ním ale není definitivně uzavřený. Zastupitelé zatím schválili smlouvu o smlouvě budoucí kupní. V rámci této smlouvy bychom měli prodat této společnosti zhruba 19 000 metrů čtverečních v obchodně průmyslové zóně Vesecko. Samozřejmě za předpokladů, které musí být naplněny. A jestli se celý ten prodej povede, to uvidíme příští rok. Nicméně podařilo se prodat za poměrně vysokou částku, zhruba 2,5 tisíce korun za metr čtvereční. Radnice původně zamýšlela, že nabídne v dražbě část neobsazené zóny za vyvolávací cenu 1700 korun za metr čtverečný. To se ale nakonec zdálo zastupitelům málo a proto cenu navýšili. V součtu by pak město mělo za prodej obdržet necelých 48 milionů korun. Zájmové pozemky plánujeme využít pro vybudování moderního prodejního centra pro dům a zahradu, kde by bylo možné nakoupit většinu věcí, které obyvatelé města či firmy podnikající ve stavebnictví potřebují pro své domy či zahrady. Plánujeme tu otevřít poradenské centrum pro výstavbu a rekonstrukci, půjčovnu stavebního a zahradního nářadí a strojů, velkokapacitní míchárnu barev a klempířskou dílnu. Pozemky, které chce Turnov vítěz dražby prodat, jsou ale součástí restituční kauzy Valderode. Jeden z těch záležitostí právě týkajících se té budoucí kupní smlouvy hovoří i o tom restitučním nároku, který paní Hraběnka musí stáhnout, aby to zastupitelstvo mohlo naplnit tu kupní smlouvu. Kauzu aktuálně řeší Nejvyšší soud. Nárok na panství v části Semelska, Jablonecka a Liberecka za rod Valderode uplatňuje Hraběnka Johana Kamerlanderová. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Pro tentokrát vystavují v oblastní galerii v Liberci středoškolští studenti z Libereckého kraje. Prostřednictvím svých děl stvárňují svou vizi toho, jak bude Evropa vypadat za 28 let. Výstavu organizátoři pojmenovali Sklářská odysea Libereckým krajem. Spadá pod celoevropský projekt s názvem Evropa, ve které chci žít. Evropa v roce 2050. V Libereckém kraji bylo do projektu zahrnuto 6 škol. 2 z Jablonce, 1 šperkařská z Turnova, Kamenický Šenov, Nový Bor, Železný Brod, velká střediska vzdělávání tradičních libereckých řemesel. Chtěli jsme představit za prvé tu plejádu všech těch profesí, které se vlastně v rámci těchto škol vyučují, a zároveň vlastně ukázat dneska tu kvalitu, kterou oni mají, jak se chtějí vyjádřit, jak by to sklo v podstatě, proto ta odysea, to putování tím sklářským regionem, a jak to sklo přispívá ke zkrášlení toho života právě pomocí těch jejich prací. Na výstavě najdeme hlavně skleněné výrobky, ale nechybí tu ani předměty ze dřeva nebo exponáty vyrobené pomocí UV tisku. Výstava potrvá do 15. ledna příštího roku, roku 2023. Nacházíme se v prostorách takového technického zázemí lázní, říkáme tomu Galerie Ochos, neboli kopky. A je to takový specifický prostor, kde je 8 klenutých místností a prochází se jimi dokola. Projekt, do kterého se studenti zapojili, je zároveň časozběrný. Z výstavy natočí pořadatelé video. To by po 10 nebo 20 letech mladým umělcům rádi ukázali, aby se mohli podívat, kam se ve své profesi posunuli. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Thank you.
zase po roce jsme na 29. ročníku společenského plesu města Desná, zde ve Skláři, nově zrekonstruovaném, zase nějaká dílčí část se udělala. Musím říct, že letos to bylo tematicky velice pěkně připravené a jediné, co mě mrzelo, že tady bylo spoustu vystupujících ze Spartakiády 1985 a mě nepovolali, přestože jsem na vojně, na ty poslední Spartakiádě cvičil, takže škoda, mohla to být pěkná podívaná v bílých trenýrkách, no ale snad někdy příště. No hrozný, úplně strašný, Lukáši. Katastrofální 29. ples, hrozná atmosféra, hrozná návštěva, sotva jsme se sem vešli. No opravdu úplně ukrutný, ne. Samozřejmě přeháním, bylo to úplně úžasný, protože dlouho, dlouho dopředu byl ples vyprodán, což je ta nejlepší značka toho, že lidi chtějí přijít na náš desenský ples. Navíc jsme těsně před takovým tím kulatým výročím, 30. Ale 29. rok byl, řekl bych, ve znamení poněkud veselejšího výročí, protože loni jsme přece jenom vzpomínali rok 1938 a 68, takže to byla hodně smutná výročí. A výročí sametové revoluce na podzim roku 1989 před 30 lety, to už je přece jenom o něco radostnější výročí. My jsme tomu věnovali úvodní část našeho plesu. Já doufám, že se všem líbil začátek, protože jsme si zaspomínali na písničky, které jsme zpívali ve školních sborech. Připomněli jsme si Spartakiádu v roce 1985. Mimochodem, ty jsi tam cvičil, já ne. Za to mi dalo nutnou dobu sehnat ty spartakiádní trenky. Na to, abychom to mohli společně také pěkně uvést. No a navíc zapěli jsme si v podání Elišky Studničkové, což je budoucí členka Pražské konzervatoře, zatím stále ještě stanovalské Zušky, modlitbu pro paní Martu, což podle mého názoru byla hymna sametové revoluce. Vy jste měli možnost vidět kousíček ze vzpomínkového představení, které jsme pořádali při oslavách 70. výročí založení základní umělecké školy v Tanvaldě. My jsme připravili takový vzpomínkový pořád, kde to byly takový střípky ze života školy od těch 50. let, škola byla založena roku 49 až po současnost. A nás oslovili právě z Desné, jestli bychom něco neměli. Paní Neumannová se přijala podívat na naše představení a vybrala si tři čísla, které se jí sem na ples hodily. Takže v tom úvodu jsme to tak pěkně zaobalili. Já doufám, že každý si tam něco našel ve vzpomínkách, tak aby ho to potěšilo. A bylo to jenom takové hezké antré krásnému večeru, který na nás potom čekal. Společenský ples města Desné, já myslím, že je to už velká tradice. Letos máme 29. ročník a myslím, že nás navštěvují, nechci říct stále stejní lidé, ale jsou to lidé, kteří mají zájem o tento ples a nás těší samozřejmě, že sem jezdí i lidé už z dálky. Máme tu jak z Německa, z Malšvic opět návštěvu, ale jezdí sem i soukromí vlastně návštěvníci, kteří o tom plesu vědí. Tak sem chodím rád, jinak ty společenské akce moc nevyhledávám a do Desný se vracím jako domů, že? Protože jsou tady lidi, který celý rok nevidím a vidím je buď na desenský pouti, anebo tady na plese.
jsme orchestr, který má název Big Band Bonit. Big Band samozřejmě tradičně mívá mnohem více členů, než máme my. My máme jenom 20, ale i tak si myslím, že dechová sekce je velmi silná. Jsme tak nějak poskládaní z muzikantů z celého severočeského kraje, dneska Ústeckého. A náš repertoár je nesmírně široký, vlastně máme průřez populární muzikou, hrajeme staré swingové evergreeny, starou populární muziku z české scény, ze zahraničí, co si jenom kdo může představit. Samozřejmě nemůže chybět lidová muzika, polky, valčíky, to bychom nesměli být v Čechách. Pak už je to jedna velká show. Neříkám, že mejdan, ale říkám, že to je velká show, protože od první série se tančí. Kdyby náhodou chtěl někdo vědět, jak se na parketu opravdu chovat, tak aby člověk patřil do high society, tak jsme měli, nebo máme, úžasná dvě přetančení, jak standardní tance, tak latinu v podání dvojice Jiří Kejzar a Barbora Košková, taneční klub manželů Koškových z Liberce. No a já doufám, že také vám bude přát štěstí při slosování vstupenek. Letos máme v malé tombole 330 cen a ve velké tombole 13 a děkujeme všem sponzorům za dary. Hlavní cena tentokrát, bych řekl, zaujme všechny milovníky historie a své vlastní historie, protože město Desná se letos rozhodlo, aby potěšilo všechny ty, kteří koukali třeba na televizní pořady o tom, jak se hledá rodová linie. Takže letos první cena v naší tombole, to bude poukaz na vyhotovení vlastního historického rodokmenu od profesionálního genealoga. Takže já si myslím, že netradiční cena jenom přispěje k tomu zajímavému tématu letošního desenského plesu. Já jsem v loni, myslím, v tomto rozhovoru tady avizoval, že se snad zkouznou tanečníci na novém parketu. Já jsem strašně rád, že se to v letošním roce povedlo a ten parket je opravdu nový, obroušený, lakovaný a myslím, že těm tanečníkům to bude příjemné a že to ocení. Ale stalo se nejen to, podařilo se nám i, jak jsme plánovali, opravit jeviště, včetně celého jevištního prostoru, takže budou moci divadelníci mít lepší prostředí. A při této příležitosti bych rád poděkoval všem zastupitelům, protože se jednalo o jednomyslné rozhodnutí. Zároveň bych poděkoval všem, kteří na letošním dřevosochání zakoupili nějaké dílo, protože i tento příspěvek z této aukce šel na jeviště, na rekonstrukci jeviště a dokonce nás někteří letos navštívili na plese a za to jsem jim velice vděčný. Jsem velice potěšený tím, že je zde spoustu lidí, nejenom z Desné, ale i z blízkého okolí, i z dalekého okolí. Dokonce jsem dneska zaznamenal i návštěvu z Moravy. Měli jsme tu z našeho partnerského města, z Malšvic máme návštěvu, i z jiného, i z Frankfurtu, z Německa tu je návštěva. Takže je to super. Měli jsme tady naše norské, nově norské partnery. Taky přiletěli letos, takže je to perfektní a já věřím, že ta tradice se zachová i nadále a příští rok máme 30. výročí, tak se už všichni budeme těšit a dokud to lidi bude bavit a dokud budeme mít tak šikovný lidičky, kteří to připravují takhle pěkně, tak to budeme provozovat dál a to je smysl, když to lidi bude bavit, tak to bude bavit i nás a budeme se tady scházet i dál.